Takže já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme The Walking Dead. Jak jste mohli slyšet, tak jsme u The Walking Dead série, kterou jsem chtěla natáčet už strašně moc dlouho. Je to úžasná hra, je to příběhová hra od Telltale Games, který jsou prostě tato společnost vytváří takovýhle hry, kdy určujete vy, jak se ty postavy na ní, co budou na ní postavy odpovídat, jak se budou chovat a tak dále. A vlastně každý rozhodnutí, co uděláte, tak mění hru. A je to spíš takový, jak kdybyste sledovali film, který byste mohli tak nějak ovládat. A je to takový jiný styl her, než třeba prostě nějaká akce, jako je třeba Lara nebo Batman. Prostě je to taková v fuzovkách oddechovka, i když prostě v nějakých chvílích to bude hodně dost náročný. Může se stát, že určitě se stane, že určitě budete u nějakých chvílek možná i brečet. A budou silný emoce, na to se musíte připravit. A je to skvělá hra, miluju tu hru, nebudu tady předvádět, že jsem tu hru v životě neviděla, že nevím. Ale viděla jsem tu hru před nějakou dobou. Ono už je to taky doba, kdy tady ta hra je docela dostará několik let. Už si úplně nepamatuju ten chod, jak to celý všechno bylo, takže občas si fakt nebudu pamatovat a rozhodně si moc jako nepamatuju, co, jaký ty rozhodnutí dělají, protože fakt si to nepamatuju. Já bych to chtěla smazat, protože to jsem si dávala jenom na zkoušku kdysi. Kdysi. A dáme si úplně novou hru. A říkám, hrála jsem to sice... Co to je standard? Minimální. Asi si dáme standard, aby jsme věděli, kde co je. Protože to takový zajímavější, aspoň víte, kdy jste komu lhali a tak. Že když třeba se pomýlíte, nebo tak, co se mi často stává. Říkám, nepamatuju si to úplně celý. Tady můžete vidět, že tato herní série je přizpůsobená volbám a tak dále. Jak se budeme rozhodovat a tím se bude příběh rozvíjet. Vidíte, je to od Telltale Games a já vás nechám užívat si tuhletu atmosféru. Je to teda zombie apokalypsa a jsme na začátku zombie apokalypsy. A začínáme s naší hlavní postavou Lee. Že vám do toho takhle skáču, ale ta hudba by byla strašně nahlas, takže já to stiším, protože sice si to máte užívat, ale přece jenom aspoň trošičku byste mě měli slyšet. Máme tady Leeho, který právě sedí v policejním voze. A jo. Well, I reckon you didn't do it then. Why do you say that? You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison. Lord knows how many. Usually it's about now I get the I didn't do it. And what do you say? I say yep, I know you didn't. Aha. Tak to se máš. Máme teda češtinu, takže si můžete užívat, čtení titule, který je tady důležitý, protože celkově ta hra je samozřejmě o čtení těch titulek a tak. Já to nebudu číst, čtete si to sami, protože že když někdo jako takhle komunikuje, tak fakt nemám čas vám to číst, takže tak. I followed your case a little bit, you being a making boy and all. You've got an opinion then? Wouldn't say that. I go in for that innocent till proven guilty thing, even considering who they say you killed. Any of that seem important to you? All of it, but that box never shuts up. Sit in this seat and pay too much attention and you'll drive yourself crazy. Mm-hmm. I got a nephew up at UGA. You teach there long? Going on my sixth year. You meet your wife in Athens? You want to know how I see it?
Sure. Regardless, could be you just married the wrong woman. On to nedokázal říct. Hustý. Tak to jsem třeba ani netušila. Tady už se fakt něco začíná dít. Už je tu panika. You'll have to learn to stop worrying about things you can't control. I'm driving this man once. He was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it. He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses. And he just wailing back there. Says it wasn't him. Crying and snotting all over right where you're sitting. Then before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane. And I tell him he's got to stop, that that's government property, and I'll be forced to zap him otherwise. So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama. Mama, it's all a big mistake. It wasn't me. So did he do it? They caught the fucker red-handed. Stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door. He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself. No. It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over. I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious if I do say so. This other time... Okej, jsem moc ráda, že koukal na cestu nebo tak. No. To zní moc příjemně. Tohle je dost nepříjemná situace. Ahoj kámo, věřím, že seš v pohodě. Hey! Hey officer! Are you all right? No, I'm still cuffed back here! Mm-hmm. Myslím, že vypadá úplně v pohodě, ale bráku. Officer! Aha. Oh, that doesn't look good. He wasn't ejected from the car. Mm-hmm. He's not moving. Oh, to je naše noha. Ne, to jsme my. Aha. Damn it. Tak jdem ven, ne? Kop. Kop. Hop. Hop. Myslím, že jeho jméno tam ještě nezaznělo, ale říkám, já to znám. Ty jména aspoň. I need to drag myself out that window. Jasný, tak to udělej. To bude bolet. Drž. No, jako dali se dneskou party hard, jako když padali. Děda se tam vrtěl do rytmu. Jauky, nevadí. Tak pojď, kámo. You can do it. Je to jinak, můžete vidět, že je to takový kreslený styl hry. A mně se tenhle ten styl hry strašně moc... Oh, brokovnice. Strašně se mi líbí. Je to fakt skvělý za mě. Officer? No, vypadá v pohodě. Hele, já mám furt pocit, že to prostě strašně křičí. Já si nemůžu pomoct a furt tam dávám hrál místo zvuk. A já nechci, aby to křičelo. No, uvidíme. Tak zase samozřejmě chci, aby to bylo slyšet, jo? To je důležitý. Fakt chceš jít až k němu, jo, brácho? No dobře. Pojď. Nechceš jít až k němu? Chceš jít až k němu? Oh, klíčky. Tak šup. Šup, jedna dírka.
bullshit. A můj bože, to je. Přímo před jeho obličej, jistě. Hop. Dobrý. Fuh. Dramatická chvilka. Tak, a teď už prosím, ať ti to nepadá, ok? Chápu, každý jsme nešikovný, nebo tak? Loading. Nejhorší věc, která může být loading, je ve hrách. Officer? Přesně z tohohle důvodu. Co by? What in the hell? No, s ním si nepovídej, hledej tu brokovnici, co leží na zemi. Brokovnice, chápeš? Chápeš to, co střílí, to zbraní, chápeš to? Počkej. Hele, náboj, to je fajn. Brokáda, tady. Šup, jedeme. Hell are you? Shit! Pane bože, ty seš retard! Lí, prosím tě, tak. Dobrý, dej to tam, už čelou palici. To je jedno, už je to mrtvý, už čelou palici! Tak. Nekoukáš na filmy? Lí. No? Koho pak to tam máme? Kdo pak to je? Záhadná postava. Go get someone! There's been a shooting! A prostě odešlo. OK. Jasně. Tak pojď, Lee. Au, to křupnutí nezdělalo hezky. Jdeme. Lee, počkej. Pane bože, to je retard. Hej, já jsem taky nešikovná, jo, ale až tak to jako často ne. Pojď. Jdeme, kámo. Kámo, drhej. Kamoško. No jo. Ok, občas mi teda vadí, že jako když je střih nejenou scénku, tak tam bylo takový divný zaškobrhnutí. A snad to bude v pohodě, že to nebude dít pořád teda. Je teda zvláštní, že ty zombíci už jsou takový božralí a schnilí. Když jsme na začátku teprve apokalypsy, to mi přijde takový divný, ale... Ok, třeba prostě už ta, ten vir je někde strašně dlouho, jenom se sem dostali. Ahoj kamoši, máte se? Drž. Ok, někde se zase střílelo a zombíci mají co rádi. Hluk. Takže to je to, co je přitahuje, což je dobrá věc vědět. A jo. Abyste byli v obraze, tak The Walking Dead má tuto první sérii, kterou se natočíme celou. Je k tomu DLCčko 400 dní, potom je The Walking Dead druhá série a pak je třetí. S tím, že poslední série, která ještě není, tak... Anybody? Tak je poslední, nebudu prozrazovat, co v ní je. Oh shit, je krásný ty ulice, to město. Moc pěkný. Hele, čo výdýchanek. Čo já jsou prvo. Ukaž. Fill one of those teacups with some bourbon if I could. No jo, vtipy na místě. Hele, no ladder. I'm not getting up there anyway. This leg way it is. Můžeme na tom mluvit. Tak. Help! Anybody up there? Anybody up there? Tak, máme tady nějakou hůl. Ne hůl, blbnu. Vozejček. Asi se podíváme dovnitř, když nevím, jestli je to bezpečný, ale... Ale to se musí odzkoušet, že ano, všechno se musí odzkoušet. Teď bych úplně do ulic nelezla, takže zkusíme najít nějaký bezpečný, hustý, bezpečný místečko, kde bychom se mohli ukryt. No tak to jdem zjistit, asi, když nám tomu nic víc neřekneš. Hello, anybody home? I need a little help. Mhm, tak to jo. Ale to jako tváří se v klidu. Na to, že se byl právě... strážníka viděl, co si takového pohybující se. Don't ale... shoot, okay? Ok, každý jsme nějaký. Tak. Uvidíme, co to udělá. Klídek, práško. Hello? I'm not an intruder. Or one of them. No, tady to vypadá, že jako taky došlo k boji. Zbytý krve. Evidentně, Lee. Evidentně, práško. Omlouvanky. To je roztomilý. Ale nedokreslený. Nedobarvený, správně řečeno. Co to je? Mísa s ovocem. Koukni se na mísu. It's fake, damn. Aj, tak to zamrzí. Krev, krásný.
Ta ruka v tom, ne? Potom se někdo... Dělá... Pane bože! Dobře, nevadí. Tady muselo dojít jako k velkému boji. Lednička? Marshalls. That's a Savannah area code. But that's the type of note you'd leave a babysitter. Super, takže víme, že tady byla... O? Vysílačka. Máme vysílačku, that's fine. Co máme tady? Zkusíme to celý prozkoumat. Evidentně tady byla chůva, co jsme se tak dozvěděli, co je na tom. To je docela málo příboru, co bylo na ledničce. A slyším pípat. Hele, voda, to jsi chtěl. Tak. Spokojený, jo, tak jo. Slyším pípat záznamník, takže si pustíme záznamník. Hej, ty ťapičky malinkatý, ne? To fakt vypadá na nějaký dítě. Maybe there's something there are three new messages. Mhm, jdeme na to. Three new messages. Message one, left at 5:43 p.m. Hey Sandra, this is Diana. We're still in Savannah. Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before your spring break. Message two, left at 11:19 p.m. Oh my god, finally. I don't know if you tried to reach us. All the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta. Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Murrieta. I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe. Message three, left at 6:51 a.m. Clementine, baby, if you can hear this, call the police. That's 911. We love you. OK. Tadle byl dost nepříjemný hovor. Evidentně od maminky týhletý rodiny. Daddy? Huh? Hello? You need to be quiet. Are you okay? I'm okay. They tried to get me, but I'm hiding until my parents come home. No, holka, moc bych si nevěřila, že se vrátí. What's your name? Jméno asi. I'm Clementine. This is my house. Hi, Clementine. Tak, vidíme, že je to Clementine. I'm Lee. Tady máme Leeho. How old are you? 8. And you're all alone? Yes. I don't know where anybody is. How old are you? I'm, 37. Okay. Where are your parents? They took a trip and left me with Sandra. They're in Savannah, I think, where the boats are. Are you safe? I'm outside in my treehouse. They can't get in. That's smart. See? Can you see me? I can see you through the window. Ahoj. Oh no. Oh shit, no. Právě jsme poznali i Sandru. Jupí. Plesk. Tak. Je to trošičku interaktivní, jenom tím, že... No můj bože, to je materiál. Tím, že takhle klikáte a takhle vlastně... Oh. Wow. Probíhají fajtovací chvilky, když jsou tam se zombíkama. Není to vlastně nic moc náročného, nebo zas tolik náročného jako jiný střelecí hry, kde musíte mířit a tak. Tady to není moc takový. Protože jde spíš o ten příběh, než o nějaký bojování, takže... Zmínka. Klementinko, to kladivo, co drží? Dej mi to! Prši to do palice. Dělej! Šup! Ještě jednu. Tak. Man,
Did you kill it? Musíme uklidnit, yes. Co takže řekneme, že jo. It's okay. I think she was a monster. Ale to taky. I think so too. You've been all by yourself through this? Yeah. I want my parents to come home now. I think that might be a little while, you know? Oh. Look, I don't know what happened, but I'll look after you until then. What should we do now? Zkusme se najít, jestli se tmí vypadnout, dokud... No, tohle jsou rozhodnutí, které můžeme dělat bez časového. Pokusíme se najít pomoc, než se setmí, anebo vypadnout odtud hned po setmění. Jako po setmění úplně nechci chodit v noci. Já bych zkusila najít pomoc, než se setmí. Yeah, it's not safe at night. Yes, chytrá Klementinka. Let's go. Tak jdeme. Stay close to me. Jdeme na to. No, jako holčiny mi líto, to je 8. Čekala jenom na rodiče a teď takový to rozhodnutí, že musí opustit dům, jako... úplně nic moc. Takže... No, a já si myslím, že to pro dnešní videjko stačí. Pro dnešní uvítání téhletý hry. Můžete vidět, že už tady máme nějaký ty emoce. A samozřejmě je tu krev, což je logický, prostě v zombie apokalypse, že ano. A já doufám, že se vám tahle série bude líbit. Můžete napsat váš názor na tohle, doufám, že se na to budete koukat. Je to skvělá hra a to jsme ještě teprve na začátku a pěkně se to rozjede. Já se tady s vámi rozloučím, děkuji, že jste se na tohle dívali a zatím.